Chcete si taky vyrobit takovýto krásný nanuk pouze z jahod a cukru? Tak se pojďme podívat na recept. Jsem se teda rozhodl, že to dám do této krabičky, takže si připravíme jakýkoliv počet jahod. Ty si normálně oloupem. Tak. Potom si je rozšťoucháme třeba vidličkou, žící a tak. Tak, až to budete mít rozšťouchaný, musíte fakt hodně. Tak to můžete žící nebo čímkoliv přelít do nádoby, kam to chcete dát. Tak a potom si do toho nasypte cukr. Samozřejmě záleží, jaké množství budete mít. Já jsem si to dělal takhle. Teď to špejlí nebo jakýmkoliv tenkým nástrojem to zamíchejte. Tak a jestli tam toho budete mít fakt málo, tak si tam přidejte vodu nebo prostě cokoliv, třeba mlíko, záleží, jak to chcete mít. Nebo si do toho můžete ještě dochutit, přidat tam nějaký rozdrcený sušenky, oreo a tak. Úplně jak chcete. Teď už to stačí dát do mrazáku. A máme to. A teď už stačí třeba 4 hodiny počkat. A předem přeji dobrou chuť.